Tak jo, jsme živě. Ahoj baníkovci, vítáme vás u prvního podcastu nové sezóny, která je pro baník zároveň jubilejní, protože příští rok oslavíme 100 let existence klubu. A na povídání tu dnes máme člena Baník baníku Ondru. Ahoj Ondro. Ahoj. A našeho tradičního podcastového specialistu Marka. Čau Marku. Ahoj. V první části se podíváme na první dva zápasy proti Jablonci a se Zlínem. No a ke konci pak uděláme spolku Baník baníku takovou malinkatou reklamu a tím to uzavřeme. Ale první k prvním dvou zápasům. Scházíme se zde po docela nevídaných střeleckých hodech v druhém domácím zápase se Zlínem, kdy jsme dali 5 branek. A moje první otázka je, jestli ten zápas s tím Zlínem, který letos vypadá dost jako na sestup, jestli ho jde brát za relevantní měřítko. Marku, prosím tě, začni. No, dobrá otázka. Vlastně oba ty dva dosavadní zápasy, jak ten venkovní v Jablonci, tak ten domácí se Zlínem, oba byly docela specifické. V prvním zápase, vždycky je ten první zápas sezóny, přece jenom ti hráči jsou natěšení, naběhnou na to hřiště a nemusí to toliko vypovídat o nějakém dlouhodobějším herním trendu. A navíc tam byly výrazné absence ve středu zálohy. A zápas se Zlínem, krom toho tedy, že můžeme hodnotit kvalitu soupeře, nebo brát jí v nějakým způsobem v potaz, tak druhým takovým faktorem, který to utkání hrozně ovlivnil, bylo to, že po 30 minutách bylo hotovo. A zase ten vzorek nebyl natolik vypovídající, aby nám prozradil úplně všechno, co bychom si o baníku do té sezony přáli slyšet nebo chtěli vědět. A nabízí se tady určité paralely nebo srovnání s minulou sezonou. Napadají mě 3 zápasy. Napadají mě 2 zápasy s Příbramí, jak doma, tak venku. Ty jsme taky zvládli, pokud se nepletu, tak oba 2-4-0. A zápas předposledního kola se Zlínem, kdy Baník vyhrál 4-2. A tady vidíme, že ty zápasy proti papírově slabším soupeřům jsme schopni zvládat už nějaký čas, protože ta individuální kvalita hráčů je skutečně vysoká. Ale ještě musíme si počkat, jak to bude vypadat v těch zápasech se silnějšími soupeři. Takže o něčem to sice vypovídá, některé věci tam ukázaly zajímavé trendy, ale na nějaké hlubší závěry si budeme muset počkat tak do první repre pauzy, která je na přelomu srpna září. Tam předpokládám, že si dáme další díl podcastu a tam zase budou se nám vyjeví nové věci, o kterých si budeme povídat. Tak jestli můžu doplnit teda, tak s tím Zlínem samozřejmě to byla jednoznačná záležitost, ale nemyslím si, že bude vyložený jako kandidát na sestup, že těch kandidátů tam bude víc, už tím, že ten formát se vlastně vrátil zpátky do toho, že tam jsou 3 týmy, jeden sestupuje přímo, 2 jdou do baráže. Takže myslím, že od tu záchranu se budou brát Nováček, Hradec Králové, Teplice, Karviná pravděpodobně. Jsem hodně zvědavý na Pardubice, kterým odešlo pár klíčových hráčů, takže taky, říká se, ta druhá sezona bývá těžší než ta první. Takže řekněme, že Zlín patří do té skupiny těch 5-6 týmů, které bychom rozhodně měli porážet, protože budou spíše hrát o tu záchranu. Ale když se vrátíme k tomu prvnímu zápasu v Jablonci, tak ta kvalita tam, řekněme, byla i na naší straně. No, byl to minimálně vyrovnaný zápas, kdy jako remíza byla zaslouženější, dali jsme gól, nebyl uznaný a celkově těch šancí jsme měli poměrně hodně. Takže já myslím, že už v tom prvním zápase ta kvalita byla, řekněme, až na to hluché místo v půlce prvního poločasu, kdy jsme opravdu byli hodně zalezlí a ta mezihra moc nefungovala. Tak doufejme, že se blízká na lepší časy a když to teďka potvrdíme v Budějovicích a v Pardubicích, tak věřím, že se můžeme o ty poháry prát letos. Ono vlastně ještě k tomu Zlínu, tak Zlínu chyběl Reiter a Filo, což jsou slušní hráči a je to prakticky celá pravá strana. Takže já bych ten Zlín taky ještě vůbec neodepisoval.
Navíc předpokládám, že poroste znovu výkonnost Kondeho, který přece jenom teď měl různé ty peripetie a tak dál, ale nejsilnější soupeř to nebyl, obzvlášť na stoperu bych si u nich představoval ještě nějakou posilu. Tam bylo citelně znát, že jim chyběl Petr Buchta oproti minulé sezóně. A nevím, jestli je Václav Procházka ještě stále dobrou první volbou nebo volbou do základní sestavy na ligu. No. No já k tomu dodám jenom to, že ta otázka byla, jestli to bylo relevantní měřítko, a já bych to možná otočil a mně se zdálo, že to byl dobrý soupeř na rozjezd, protože my proti Zlínu máme, že byl to první zápas doma, potřebovali jsme vyhrát, nejlépe se netrápit, získat ty povinné 3 body po té ztrátě v Jablonci a na to se ten Zlín hodil opravdu dobře, protože my historicky s něma máme vynikající bilanci, 31 zápasů a z toho jenom 4 prohry. To znamená, my je v podstatě, je to náš oblíbený soupeř, dá se to tak říct. A je dobře, že můžu vstoupit, tak Jablonec je nás velice neoblíbený soupeř, takže ten rozjez nebyl úplně ideální. Jasně. Já jsem to bral tak, že když jsme klopítli v tom Jablonci, že ty povinné 3 body, na to ten Zlín byl prostě ideální. Ale stejně jako souhlasím, Ondro, s tebou, že měl jsem to taky připravené, že taky si nemyslím, že úplně spadnou. Podle mě tam budou Teplice, Hradec a Pardubice, to je takový můj tip. A jo, oni totiž mají zajímavé hráče, že jo? Přišel tam Martin Filo od nás, hraje tam třeba Hlinka, který u nás býval velmi spolehlivý, je tam střelec Poznar. To znamená, mně přijde, že oni pár těch klíčových chlapů tam mají, kteří jim budou schopni tu ligu prostě letos vykopat. Navíc, když to nepůjde se současným trenérem, tak přijde Bob, že jo? Záruka záchrany. A zase je páníkovo jaro, tak bacha na to, no. Dobře. Druhá otázka půjde na obletovaného hráče těchto dvou zápasů. Co říkáte na Jiru Sora? A postavili byste ho do základu i v Českých Budějovicích? Marku, pojď znovu ty. Jo, a jenom připomenu, kluci, vypínejte si mikrofony, když nemluvíte. Jo, pardon. Jestli bych postavil Jiru Sora do základu i proti Budějovicím? Krátká, rychlá odpověď je ano. Když to rozvedu, tak Sora bych sice v základu určitě nechal, ale sestavu kompletní bych nenechával. To bych provedl určité změny. Šlo vidět, že NDF, který byl nechaný často, když to tak řeknu, na pospas, té levé straně Zlína, která měla často prostor na získání rychlosti a vniky do 16, tak bylo vidět, že v tom se necítí úplně komfortně. Navíc z průměrných pozic na hřišti šlo vidět, že se NDF pohyboval vlastně na roveň se stopery nebo se svozilem, čili jako typický fullback. A to rozhodně není jeho pozice, na které by se cítil nejsilnější a mohlo by to tam víc vyhovovat Sanahovi. Sora bych tedy ještě nechal na hřišti i s ohledem na hru soupeře, který většinu svých útoků rozehrává přes pravou stranu, přes Benjamina Čoliče. Pokud se teda nic moc zásadně od minulé sezony nezměnilo, byť se tam celkem výrazně obměnil kádr, ale předpokládám, že na hráče, který měl takové čísla, která Čolič v loňské sezóně měl, budou stavět ve výstavbě útoku dále, tak se nám bude podle mě, tak budou Budějovice muset obranu nějakým způsobem kryt na té levé straně. Asi nebudou oba dva krajní obránci jejich vytažení, nebo nebude se hrát přes obě strany. A tady přichází v potaz takový fakt, že já si úplně nejsem jistý, jak se dá Sor bránit. Jo. Já bych na něho asi nenasazoval nějakého obranného specialistu, protože může se, nebo neuspůsobil bych třeba taktiku zastavení tohoto hráče, protože tím můžete obětovat velké množství jak času přes ten týden třeba v tréninku, tak
taky celou tu taktiku, celou, jak se to mužstvo bude chovat, no ale on vám potom stejně uteče, protože on zkrátka uteče v lize úplně všem. A přesto si myslím, že tam zkrátka Budějovice nebudou mít natolik rychle hráče tedy a že by tam měl mít prostor, prostor do breaku. Tak zase já na to navážu. Já myslím, že SOR bude využívaný buď v základní sestavě. Samozřejmě teďka se ukázal, že opravdu to zvládal dobře, měl produktivitu, což u něj nebylo úplně obvyklý. A pak je druhá varianta jít do té unavenější obrany v průběhu toho druhého poločasu, což byl právě případ Jablonce. A taky to velice dobře rozhýbal, byl tam několik nebezpečných akcí, přihrával tam Klímovi do vyložené šance, bohužel z toho gol nebyl. A myslím si, že obě varianty se budou jako tak nějak pravidelně střídat. Jo. Ale v tuhle chvíli souhlasím, že SOR do základu ano, protože má podle mě lepší formu, než Jean Carlos Azevedo a než Potočný. Já si taky myslím, že ho budeme chtít strčit do základu znovu, protože v těch českých Budějovicích bude důležité nenechat to dojít tak jako v Jablonci do stavu 0-0 někdy prostě v 75. minutě a myslet si, že to na poslední chvíli zlomíme. A podle mě ta taktika dát ho tam od začátku, aby tu obranu větral od začátku, je prostě, no, z mého pohledu lepší. I z toho důvodu, že v tom Jablonci se to zlomit nepovedlo, když samozřejmě České Budějovice jsou o něco slabší soupeř než Jablonec a já si teda myslím, že ty tři body bychom měli zkusit z těch Českých Budějovic jako dovést. No, přesně tak. Já si myslím, že bychom neměli reagovat na to, jak budou hrát České Budějovice nebo jak budou chtít hrát České Budějovice, ale měli bychom jim vnutit svoji hru. Tam ta, jak už jsem říkal, individuální kvalita hráčů je jednoznačně na naší straně. Navíc v Budějovicích došlo k relativně výrazné obměně týmu. Tam, jak jsem se díval, tak je až 5 jiných hráčů v základní sestavě, kdežto my máme 2, byť na důležitých postech. A myslím si, že je to o tom využít našich silných stránek. No, ale zařazením Sora souvisí samozřejmě ještě i složení zálohy. Jestli budeme hrát spíš na 2 záložníky nebo spíš na 3 záložníky, jestli už bude k dispozici Adam Janoš, který bude schopnější jeho stranu nebo Sorovou stranu zavírat určitě lépe, než by to dokázal Filip Kaloč a tak dál, ale myslím si, že bychom ho tady měli skutečně postavit a využít věci, které nám fungovaly a hrát dominantně určitě na míči. Neskoušet zalézt, ale hrát natlakově a snažit se mít hru pod kontrolou. A myslím si, že s tím, jak momentálně mužstvo pracuje dopředu a jak je potentní, tak by to mělo fungovat. Ti hráči mají hlad v koncovce a myslím si, že už v prvním poločase bychom měli vsítit branku a ten zápas by měl být v naší režii, že bychom si ten zápas rozhodně neměli nechat jakkoliv utéct. Já s tím souhlasím. Kvalita i na lavice je výrazně vyšší, podle mě. To znamená, že každý hráč má za sebou jednoho minimálně hráče, který může jít na jeho místo, takže opravdu ti hráči do toho hrávají maximum a vlastně i třeba v útoku je vidět, že Zajíc náš nejlepší střelec ze hry v loňském roce je až třetí útočník v tuhle chvíli. I když, co jsem slyšel, tak měl nějaké zdravotní problémy, tak proto nebyl ani v nominaci vlastně. Já se ještě vrátím k tomu Adamu Janošovi, protože mě u něho napadlo, jestli ho budeme chtít použít v zápase se Slaví, kde asi čekáme, že oni budou dobře útočit a my tam budeme potřebovat někoho buldoka, jako je on. A jestli by bylo dobré ho nasadit alespoň do jednoho zápasu nebo do obou v těch Budějovicích a s Pardubicema, aby jako nebyla ta Slávie jeho první zápas, ve kterém on naskočí do sezóny a vlastně nebude proti ním rozehraný a nepůjde mu to tak, jak by mohlo. Tak já si myslím, že určitě v jednom z těch zápasů nastoupí Adam Janoš v základní sestavě. A vlastně i možná i varianta, kterou jsme takhle hráli loni se silnějšíma soupeřima, že jsme hráli vlastně na 2 defenzivní záložníky, takže byl tam Janoš i Kaloč. Já si myslím, že Janoš dokonce nastoupí v obou zápasech v základu.
a myslím, že je to dobře, byť tam je trošku problematická jedna záležitost, že Jany hraje podle mě lépe ve tříčlenné záloze než ve dvoučlenné. A v momentě, kdy zařazujeme Nemanju Kuzmanoviče, tak hrajeme spíše dvoučlennou zálohu, protože Kuzma využívá práce Almašiho na hrotu a chová se spíše jako druhý útočník. A v momentě, kdy máte na hřišti dva středové záložníky, a ne tři, tak je jasné, že ti dva musí toho zvládnout víc než ti tři, když to zjednoduším. A Jany podle mě má v herní nadstavbě nějaké určité rezervy. No. Šlo to vidět v minulé sezóně, kdy byl těmto situacím hodně vystavován v rozehrávce a tak dál a pramení z toho chyby, na které jsme vlastně nebyli zvyklí v předchozích sezónách. My už jsme možná přetekli trošku do té čtvrté otázky, kde jsem se na toho Janoše chtěl zeptat. A tam ten dotaz byl docela jasný, jestli jsme si v těch dvou zápasech vlastně vyzkoušeli proti Jablonci a se Zlínem, že to vlastně jde i bez něj a že je tam alternativa, aby jsme hráli s Adamem Jánošem na lavičce. Marku, zkusíš to znovu? Jo, jasně. No, podle mě jsme si to spíš neukázali, než ukázali. Já pořád šestku druhou postrádám v týmu a možná by mě ani nepřekvapilo, kdybychom si třeba už v průběhu ještě tohoto přestupového období stáhli z Táborska Jiřího Boulu, který tam hraje a podle zpráv tam hraje velice dobře, poněvadž my jsme, mě práce střední zálohy směrem dozadu nějak nefascinovala ani v jednom zápase, ale nechci je úplně kritizovat, protože v prvním zápase nebylo zbytí. Tam nebyl Dante Toura, nebyl ani Jany a tím pádem musela nastoupit hodně improvizovaná záloha Kaloč, Budinský, Kuzmanovič. A v druhém zápase spíš ta dvoučlena Kaloč Tetour. Ta fungovala velice dobře dopředu, protože ti hráči jsou rozdílní v tom, jak přispívají výstavbě útoku, respektive k přechodu do útoku. A do těch zápasů, kde budeme spíš dobývat, tak si myslím, že tahle varianta je velmi vhodná, poněvadž Kali je výborný ve vyvážení míče, v práci tělem při pohybu s míčem nahoru a Jany má zase výborné převzetí míče, kdy je schopný si hnedka balon převzít do běhu, hnedka se s ním otočit a pokračovat s ním. A velice často přijít hned s další průnikovou přihrávkou. Viděli jsme to i v zápase se Zlínem. Předvedl to před pátým gólem, kdy on dostával nahrávku od stoperu, myslím, že od Jardy Svozila. Okamžitě se otočil s balonem, dal kolmici na Sora a ten hrál křížem přes celé vápno na buchtu. Ale tohle předvedl i v prvním poločase a byla z toho zajímavá příležitost a tak dále a tak dále. Takže tahle varianta se mi líbí spíš dopředu a budou zápasy, kde to bude mít svůj smysl a kde je skutečně bez Janého asi hrát můžem, ale ty nedostatky Kaliho, co se týká brání, jsou podle mě pořád velké a ono se to moc, budu se opakovat to, co jsem říkal v minulých dílech, on si pozičně není jistý, často se stahuje až příliš ke stoperům. Někdy tam udělá dva kroky doprava, pak zjistí, že vlastně tady ne a hnedka musí zase na druhou stranu a tak je trošku tam někdy plave. Naštěstí to ani jednom zápase zatím nikdo moc nepotrestal, ale třeba jde to vidět na množství střel, které proti nám soupeři mají, kdy my jsme snad pátí nejhorší, co se týká střelů, které proti nám vystřelují soupeře. A většinou je to právě ze střední vzdálenosti, protože se tam odkryje prostor, který odkryje v střední záložnici. No, to byl teďka takový další proslov. A ještě velice často z toho vznikají standardní situace, kdy třeba v Jablonci v té druhé polovině toho prvního poločasu proti nám šlo 8 rohů. To znamená, tam ta defenziva v záloze úplně nefungovala.
Já jenom doplnění, já jsem vlastně dával svůj první článek na Baník Blog někdy před půl rokem, kde jsem ho nazval 7 statečných zatím nenahraditelných a jeden z nich byl právě Adam Jánoš. Akorát, že my se musíme teďka připravit na to, že on asi jednou odejde. On má vlastně smlouvu do konce, nebo respektive do příštího roku, do konce sezóny. Takže teoreticky, kdyby ji nechtěl prodloužit, já věřím, že na tom sice pan Krusman dělá, na tom intenzivním prodlužování, ale kdyby nechtěl prodloužit, tak za půl roku už může podepsat někomu jinému. A pravděpodobná náhrada za něj opravdu je Jirka Boula, ale zase nejsem si úplně jistý, že by přišel už teďka, vlastně během tohoto přestupního období, protože už by tam zase vznikal trošku velký přetlak podle mě. A když se vezme, že tam budeš mít Jánoše, Boulu, Tetoura, Kaluče, Budínského, Kuzmanoviče, tak z nich můžou hrát maximálně 3, jo, a půlku z nich by si prostě nechal sedět. Jo, to by bylo i třeba v případě nějakého zranění, dej bože, nebo tak, ale zdvojený každý post, pracovat se s tím dá, no, ale říkám, mě hrozně mrzí, že ten Kali není použitelnější na té šestce, protože bychom rázem měli vyřešenou. Zase pořád je mu teprve 20 let, jo, takže ještě tam je šance, že se i tady tohle se může naučit. Super, tak jo, pojďme zpátky k té otázce, kterou jsem přeskočil a která byla velmi jednoduchá. Proč, nebo co chybělo v Jablonci k tomu, aby jsme tam dali gól? Ondro. Chybělo Tylko troche. Vlastně my jsme ten gól i dali, ale po zásahu VARu nebyl uznán, nebo respektive byl odvolán a vlastně to bylo i díky tomu Filipovi Kalučovi, který hodně aktivně v offsideu bránil, myslím, že to byl Martinec. Ale možná i zbytečně, protože Soze byl v takovém náběhu, že si myslím, že by ho Martinec už nestihl a stejně by tam ten centr na Almáši ho dával. Takže to je jedna věc, co nám chyběla. Druhá věc bylo lepší zpracování Jirky Klímy po Surově přihrávce, řekněme 15 minut před koncem. Opravdu ten první dotek nebyl úplně ideální, takže pak už mu vlastně brankář výběhem zmenšil úhel a on ho trefil. No a přesnost u těch hlaviček Almášiho a Lišky. Těch tam bylo poměrně hodně, ať už první, v druhém poločase, takže nebylo to hodně. Byla to opravdu jenom ta efektivita a vlastně, když v Jablonci nám tam nepadlo vlastně nic, tak se nám to potom vrátilo v tom prvním poločase proti Zlínu, kdy nám tam padlo prakticky všechno. Jo, takže já doufám, že se to ustálí a že ta úspěšnost bude někde třeba kolem 50%, což by bylo fajn. No, co chybělo? Chyběla kvalita v pokutovém území, no, nebo v koncovce. Stará, dobrá věta Josefa Caplára na každé druhé tiskovce. Moje velice oblíbená, protože je v ní strašně moc pravdy. S Jabloncem jsme třeba neměli moc standardek, tam se oba týmy tlucitně snažili nefaulovat před vápnem a měli jsme taky jenom dva rohy. Takže to nám taky uškodilo, protože jsme si ukázali v tom zápase se Zlínem, že standardky hrát umíme velmi dobře. Z jednoho rohu padl gól a druhý gól vlastně padnul z autu, takže ani jedna z těch situací, nebo ty dvě branky, které rozhodly ten zápas, nepadly standardně ze hry. A to taky mělo určitě ten vliv, kdyby bylo víc rohu, tak si myslím, že bychom i v tom Jablonci vyhráli, protože rohy nám zatím jdou velice dobře. My jsme zatím zahrávali 6 rohů v sezóně, 2 proti Jablonci a 4 proti Zlínu a hnedka 3 z nich jsme zakončili střelou, což je 50% a to je výrazně nadstandardní číslo v porovnání třeba se Spartou, která má 5 zakončení z 12 rohů, nebo se Slaví, která má 5 z 15 z těch dvou zápasů, tak si myslím, že je to velmi slušné číslo a jde vidět, že se na tom pracuje, že na těch autech se pracovalo. Takže takové drobnosti tomu chyběly, ale mi se ta hra za stolik kvůli tomu Jablonci nelíbila. My jsme si vlastně téměř vše, co jsme si vytvořili, bylo v prvních 15 minutách. A poté Jablonec přišel na to, že většinu věcí hrajeme přes křídla, tam nám to zavřeli, začali dostupovat a přes střed to nějak zvlášť nešlo, ale zase ono by, myslím si, že by ten zápas vypadal hodně jinak, kdyby se nastupovalo v plánované sestavě. Takže to nechci úplně kritizovat, jak už jsem říkal.
Určitě tam byl nějaký faktor nerozehranosti. Byli tam noví hráči, byl tam Liška, byl tam Almáši, byl tam Budínský, kteří zase tak nebyli sehraní, hráli prostě pár přáteláků, plus vypadl Jánoš, vypadl Dante Thor, takže opravdu to zastání bylo nový a věřím, že se to bude postupem času zlepšovat. Jo, mi taky přišlo, že tam možná chybilo i trošku toho štěstíčka, mi to trošku připomnělo ten zápas s Libercem, kde nám v Liberci, kde nám neuznali ten gól po upísknutí rozhodčího, že vlastně my jsme ten gól nakonec dali a tady taky neplatil, tak takový trošku pech, no. Ale posuneme se dál a zaměříme se ještě na oblíbeného hráče minulé sezóny a doufejme, že i oblíbeného hráče této sezóny, Davida Buchtu, který dal nakonec gól Zlínu, ale můj pocit byl, že v ani jedném z těch dvou zápasů se úplně tak nedostával do hry, jako jsme byli zvyklí z minulé sezóny. A teď mi řekněte, jestli je můj pocit správný anebo špatný. Ondro, můžeš znovu začít ty. Já jsem to viděl podobně. Opravdu David Buchta se k té své hře zatím úplně nedostal, ale viděl bych tam dva takové faktory. Jeden je vlastně, že on už není ta stálice, nebo respektive ta kometa loňské sezóny, kdy vlastně může jenom prostě ukázat něco navíc. Teďka už se opravdu na něho spolehá, je člen základní sestavy. A tady tuhle roli obhájí trošku těžší a psychicky se s tím taky musí srovnat. Jo. Navíc vlastně mezi těma oběma zápasama podepsal novou smlouvu, čtyřletou, super, výborný bod, ale on se na tu pozici ještě pořád bude zvykat, že už opravdu je ta opora. A druhá věc, která asi nějakým způsobem mohla uškodit, že vlastně v Jablonci působil na třech pozicích během toho zápasu. Začínal na levém křídle, potom po vystřídání Sory a Potočného vlastně šel spíš jako na tu osmičku. A vlastně, když potom v závěru přišel Kuba Pokorný, tak ten šel na šestku, na osmičku šel Kali a on se vysunul vlastně na desítku, takže tři pozice během prakticky jednoho poločasu. Ale bohužel ani na jedné z nich nebyl tak výrazný. Jsem rád za ten gól, může mu to samozřejmě pomoct. A další pozitivum zápase v Jablonci je, že opravdu toho hodně naběhal. Takže byl vlastně třetí nejvíc v kilometrech z celé ligy za dané kolo. No, abych to doplnil, tak další ten nějaký psychologický důvod je, že už se o něm ví mezi soupeři. Už se moc dobře ví, že se na tohle hráče musí připravit. Ale jestli byla ta otázka směřovaná, že se oproti loňské sezóně tolik nedostává do hry, tak já si myslím, že se dostává do hry úplně stejně jako v loňské sezóně. On podle mě ani na konci nebo v posledních zápasech na jaře nebyl většinou v té hře nějak zásadně vidět. Příkladně si plnil defenzivní povinnosti a tak, to bylo skvělé. No ale vždycky pak dal branku nebo asistenci, nebo dokonce jednu branku a dvě asistence, nebo něco podobného a tak dál. Ale že by byl na tom hřišti cítit celých 90 minut, tak to jsem tam u něho neviděl ani loni, takže mě to nějak zásadně nepřekvapilo, nebo nepřekvapuje. Ale teďka už je schopný běhat 90 minut a více než vydatně. Jak Ondra říkal, jak vyplynulo změření. Ale v tom zápase se Zlínem nepředvedl jenom tu branku, ale měl i důležitý podíl na třetím gólu, kdy vlastně vytvořil druhou asistenci. Kdy měl druhou asistenci, poněvadž tam dával Kolmici na Kuzmaroviče do strany a pak potom z toho padla branka. Takže to si myslím, že je více než slušný herní přínos. Jestli bych ještě mohl zmínit jednoho hráče, tak velice se mi líbil v obou zápasech David Liška. Prostě zase jeden z těch nenahraditelných, o kterém jsem psal, tak samozřejmě byl Zio. Všichni si prostě nedokázali představit, jak prostě bez něj můžeme žít. A oni měli, každý má samozřejmě jiný kvality. Rozjev je prostě srdcař, bojovník, ale co tam trošku chybí, je opravdu to rozehrávka a to je to, co má David Liška navíc. Výborně to ukázal právě u toho třetího gólu, kdy prostě rozehrál akci, naběhl si, Kuzma mu to tam šoupl a prostě se štěstí mezi nohama golmanovi to tam prostě zavěsil.
A ještě taková jedna drobná historka. Když po zápase v Jablonci šli hráči poděkovat Kotli, tak většina z nich byla trošku naštvaná z toho průběhu a že tam bylo ten VAR a tak dále, takže odešli. A vlastně jiní dva hráči, kteří si šli plácnout, byl vlastně Roman Potočný a David Liška. Já se sešel teda s nimi taky plácnout, protože jsem stál kousek od nich a vlastně se jenom tak prohodil, že doma to bude za 3 body a David Liška se na mě otočil a říkal, musíme. A vlastně nemohl udělat více pro to, aby ty 3 body opravdu byly. No, David Liška je určitě člověk, o kterém bychom měli ztratit pár slov dneska. Tak do toho. Je to tak, že spousta lidí si nedokázala představit, jak bude Baník bez Ziha vypadat. Já jsem takovým pesimistou nebyl, ani zdaleka. A zatím se mi potvrzuje přesně v co jsem doufal ke konci sezóny nebo mezi sezónama, že ten herní přínos, který může mít nový stoper, konstruktivnější stoper, konkrétně teda v osobě Davida Lišky, tak dokáže přinést v podstatě víc, než hře přinášel Zio. Obrovský posun vidím v tom, jak vysoko najednou hraje celá obrana čtveřice Baníku. Tam tasti se posunuli o 50 metrů. 5 určitě. Je to možné zejména kvůli tomu, že právě David Liška umí pracovat i pod tlakem s míčem, že lépe čte hru a tohle otevřelo novou úplně dimenzi toho, jak Baník může v podstatě hrát a jsem hlavně šťastný z toho, že na tuhle rozdílnost těch dvou hráčů a zejména na to, jaký vliv můžou mít na hru, si všimli nebo dostatečně využili trenéři. Protože Baník hraje určitě jinak, než hrál loni. Na můj vkus je tam sice pořád až příliš mnoho těch dlouhých nakopnutých míčů, které obzvlášť se Zlínem mi přišly, že až příliš často mířili jako daleko od Laca Almašiho nebo i daleko od prostoru mezi levým stoperem a levým obráncem, kam je to za zmířené Nosora. Několikrát se tam ztratil míč, až bych řekl zbytečně. A ta konstruktivita, což si představujeme, dejme tomu pod přihrávkama do středu hřiště, kam si zběhne některý z hráčů, tak to jsme začali předvádět až po 15. minutě, kdy už to ale bylo 2-0. Jo. Takže zhruba tak a dalším rozdílem v rozehrávce jsem si všimnul, že podstatně méně hrajeme krosy, méně diagonálních míčů od stoperu. Většinou se hraje buď do středu, anebo se to dá po léně, ale málo kdy se oslavuje hráč na křídle od stoperu. To jsou takové hlavní rozdíly, co jsem si všiml. A řekl bych, že v zásadě všechno je důsledkem příchodem Davida Lišky. Já ti dám takovou rychlou nahrávku na smeč. Nebylo by to podle tebe ještě lepší, kdyby nastupoval Liška s Pokorným? No, vidíš, taky jsem tady tohle chtěl zmínit. V minulé sezóně jsem více rozuměl tomu, proč byl vedle Zia stavěn Jarda Svozil. A očekával jsem, že i s příchodem Davida Lišky bude jednoznačně ta stoperská dvojice Liška Pokorný. Ale v začátku sezóny to vypadá jinak. Ona samozřejmě není všemu konec. Pokud si určitě užije 2 zápasy se Spartou, kdy nebude moc hrát David Liška. A dostane prostory v mnoha dalších zápasech, ta forma může vypadnout a může přesvědčit svoji tvrdou prací, že na ten základ má, protože on vlastně v té pozici není poprvé, mám takový pocit, že on si téměř pod každým trenérem musel tu pozici vybojovat a třeba se mu to povede, tu pozici získali znovu i v letošní sezóně. Dobře, pokročíme opět dál. Tady můžete odpovídat si myslím docela stručně rychle, ale jsou před náma 2 docela taková nelehká utkání. Možná hodně z nás bude čekat 6 bodů, protože jedeme do Budějovic a pak máme doma Pardubice. No a kolik bodů teda čekáte vy?
a jaké výkony si myslíte, že předvedeme. Jo, Marku, můžeš začít ty. 6. To se mi líbí. Já taky očekávám 6, ale možná to budou třeba jenom 4, no, ale samozřejmě přál bych si, aby to bylo plný počet bodů a po kvalitních výkonech. Hele, myslím si, že nic jiného nemůžeme chtít nebo požadovat, pokud jsme dostatečně nároční. Navíc zmínil si, že nás čeká jako nelehká utkání, pak která jsou lehká než proti Českým Budějovicím a Pardubicím. Nechci samozřejmě jak snižovat jejich sílu, jsou to ligová mužstva, ale obě dvě asi očekáváme ve spodní polovině tabulky. O Pardubici jste mluvili v souvislosti dokonce s bojem o záchranu. Navíc s nima dohrajeme doma. V loni jsme je porazili 3-0, takže podle mě jsou 6 bodů téměř nutných zisku. I protože už nás potom zase čeká Slavie a tak dále. A potřebujeme se dobře naladit, ale myslím, že na těch 6 bodů musíme jednoznačně cílit. Jo, určitě souhlasím, on to dobře i napsal i Honza Křenek na Twitter včera, když jsme to tam nějak probírali večer, že já jsem chtěl říct to samé v podcastu, že vlastně jedna tu Slavii a zase třeba mít 2 body, to by byla strašná křeč, protože nám se to stávalo v minulých sezónách, že jsme jako postráceli nějaké zbytečné body a teď jsme vždycky jeli někde na Spartu, na Slavii, že teda teď to jako zlomíme a teď to bude výkon toho roku a teď se nám o teď začne dařit a myslím si, že to nikdy nefunguje, že tam je potřeba jet prostě dobře naladěný s tím, že ty body klidně ztratit můžeme a že naopak máme získávat tady v těchto utkáních, která nejsou proti tak exponovaným týmům. Je pravda, že loni jsme tam měli v podobné situaci, ale zase ten výkon Slavii nebyl vůbec špatný. Takže to nás možná nakoplo potom do té série, která vlastně ještě tam udržela Luboše Kozla na podzim. To byl domácí zápas. Venkovní jsme hráli, to byl první venkovní zápas na Spartě, byl první zápas Ondry Smetany. Jo, OK. Ale jako fakticky nemělo to vliv na funkci rostlináře. Ne, nemělo to význam, jestli to bylo doma venku. Takže tak jenom taková technická poznámka. No já rovnou vhodím jeden dotaz z Twitteru, ten je od Homora. Kdo si myslíte, že bude první na prodej? A za kolik? Zajíc za 3. Ne, vím, že on tu otázku směřoval spíš na hráče, kteří se ukážou v dobrém světle a přestoupí, protože bude nabídka dobrá, ne protože by přestoupili, protože musí. Těch adeptů je tam asi, nebo může být, jo, ten potenciál na prodej tam z některých hráčů je. Asi se bavíme o Lacu Almášim, o Juru Sorovi, možná o Sanehovi. Ještě někdo, David Buchta, uvidíme, no. Nepřekvapilo by mě, kdyby to bylo v rámci České ligy. Byť to ne všichni úplně rádi vidí, ale a rozumím tomu proč, ale myslím si, že pořád dokola, pokud se nedostaneme do poháru, tak ty hráče ven prodávat nebudem. A mě by nepřekvapilo, kdyby někdo z těch hráčů, které jsem jmenoval, třeba přestoupil už v letě ještě před těmi poháry. A tím pádem by to bylo spíš v rámci ligy. Tak vlastně, Marku, ty jsi vyjmenoval všechny ty potenciální hvězdy, které by se mohly takhle zhodnotit. Je pravda, že bez těch pohárů to bude velice těžko a když už to bude do zahraničí, tak to bude zase Maďarsko nebo Polsko. Protože další dosah asi nemáme, aby jsme prodávali hráče do Bundesligy nebo Premier League. Ale věřím, že opravdu někdo z těch 4 může takhle vyskočit a asi první na projevy podle mě byl teda Jarasor. Je to podle mě podobná situace jako se Simou ve Slavii, kdy vlastně on taky jako vystřelil, najednou byl prostě hvězda, byl neprodejný, ta cenovka šla výrazně nahoru a vlastně teďka už prodejný je, teďka už to dokážu představit, já si myslím, že podobná situace mohla být i s tím Sorem. Jo, mi se hrozně líbila poznámka někoho na Twitteru ze Slavii, už není šance si vzpomenout, kdo už je to několik měsíců.
že se teďka, možná to nebylo ze Slavie, že se Slavia teďka snaží si mu rychle prodat, než si všichni uvědomí, že to možná není až takový lumen. A jo, nahrávalo by tomu i ten prodej toho Irisora něčemu podobnému. Já si třeba myslím, že to nebude Sor, podle mě na to největší šanci má ten Almáši, ten Ládík. Mě tam napadají tři hráči Buchta, ale ten je odchovanec a podepsal novou smlouvu. Toho nebudeme chtít pouštět, rozhodně ne do Sparty a do Slávie, to by myslím Ostrava spadla. Osobně nevěřím, že bude v takové formě, aby byl prostě pro ty týmy zajímavý, protože mi přijde, že třeba Slávie má dost kvalitních a zajímavých cizinců a oni prostě nepotřebují dokupovat Sora, že to pro ně nedá. A to by Sor opravdu musel, já nevím, dát 15 gólů, nebo co, já nevím, co by musel udělat. A proto mi to logicky jako nejspíš vychází u toho Almášiho, i proto, že se mi strašně líbí jeho výkony a pokud dá góly, pokud to podpoří gólama, což u útočníka se vždycky čeká, tak si myslím, že ta největší šance je u něj, protože je to takový jako komplexní hráč a už za ty dva zápasy jsme od něho viděli jako škálu zakončení, já nevím, hlavou, podržení míče v 16 a nahrání do jasné šance, teď gól z náběhu nohou, takže to jako líbí se mi a u něho bych to jako viděl nejvíc na ten přestup. No, tak ale zase ty koupíš nového hráče, tak očekáváš, že ti nějakou dobu bude dávat góly za ten tým, kam jsi ho vlastně přivedl, že jo? Prostě chceme ho tady minimálně rok a půl, dva udržet, aby nás dotáhl zase někam víc, že jo? A pořád to bude mladý hráč, je mu 22, tak za rok, za dva mu bude 24, takže pořád bude velice dobře prodejný. Šránc byl taky v Jablonci jenom sezonu a stačilo. Navíc ten Lacko, jak víme, prošel už několik klubů, takže si nedělám úplně valné iluze, že by se s Baníkem spěl natolik, že tady bude chtít hrát do konce kariéry. A navíc má už i tu zahraniční zkušenost s tím Ruskem, což znamená, že už se tolik jako odchod do zahraničí třeba nebude bát, když to tak řeknu, tím pádem mu bude otevřenější. A taky si myslím, že má motivaci se do toho zahraničí znova dostat a prosadit se v něm. Takže taky by mě nepřekvapilo, kdyby za rok a půl, dva. Myslím si, že díl než dvě sezony za Baník hrát nebude. Teď taková krátká otázka, která mi vrtala docela hlavou, že proč nebyl na lavičce v tom Zlíně, dejme tomu Šmiga nebo Harušťák, aby mohli za toho stavu 4-0 nebo 5-0 naskočit a otrkat se, když tam prostě, já nevím, 60 minut v tom zápase o nic nešlo. Tak protože hráli za Bčko, no, ve stejný den dopoledne. A navíc, jako na jednu stranu je super mít široký kádr, že máš zdvojené ty posty, ale pak tam máš zase kvantu hráčů, který všichni chtějí hrát, jo. A vlastně ti mladí, bohužel, jsou až za nima. Ty tam potřebuješ dát toho Dijana, ty tam potřebuješ dát toho Potočného, aby si udržoval prostě v nějaké formě, kdyby ti někdo vypadl. Ale samozřejmě časem se tam musí dostávat, jo. A to, že hraje Bčko ve stejný den, to je samozřejmě hloupost. Doufám, že se to bude ošetřovat tak, aby hrál Bčko jiný den a prostě mohl nastoupit aspoň na tu lavičku. Ať už Šmigá nebo Šťák. Jo, dobrá poznámka s tím, že všichni chtějí hrát. A navíc ono nikdo nemohl vědět, že bude to po 25 minutách 3-0 a bude se to dohrávat. Ty góly, jak jsem říkal, jsme dali oba ze standardek, což se nemuselo povést. A Matějov mohl využít místa, které měl na levé straně k lepšímu finále, lepšímu centru třeba na Poznará k golu. No pak by to Zlín zavřel a najednou by byla 60. minuta a my bychom prohrávali 1-0 a najednou by se spodíval na lavičku a místo Pokorného s Klímou bys tam měl Harušťáka se Šmigou. No a samozřejmě volím tu, co se týká aktuální kvality, určitě tu variantu Pokorný Klíma. Takže zhruba tak. A co se týká té termínovky Bčka, Ačka, tak tam je třeba vzít v potaz, že Bčko hrálo venku. Takže tam se řídilo termínovkou Olomouce a ne našeho Ačka. Myslím si, že pro domácí zápasy je to dáno tak, aby se to nekrylo. Jenže je i změna, co se týká televizí,
a vysílání zápasů, že většinou to v minulých letech bylo tak, že většina zápasů se odehrávala v sobotu a ta menší část v neděli, když to teď je to tak 0, 3-3, 4-2 a tím pádem je pravděpodobné, že se ty zápasy budou Ačka a Bčka v uvozovkách křížit a něco častěji než dle ní. Já bych tam ještě zmínil jednu věc, přijde mi úplně nesmyslný, že ve chvíli, kdy ty můžeš střídat 5 hráčů, máš do pole hráčů na střídačce 6. To znamená, že tam nemá žádnou jako variabilitu reagovat na vývoj toho zápasu. To znamená, a to jde právě proti těm mladým, kdyby tam byla možnost mít těch 8 hráčů, jako bylo třeba na mistrovství Evropy, nebo v pohárech, jak to je, tak samozřejmě ta variabilita je větší a opravdu může dát tomu Šmigovi čuchnout aspoň těch 10 minut, aby se zakopal proti chlapům první ligu. Místy myslím 7 na lavičce, pokud se nepletu, protože mám za to, že jsme střídali všech 5 hráčů a do hry nešel Pokorný a Bauman, což by dávalo 7. Ano, já jsem řekl 6 do pola, takže 7 celkem. Jo, tak pravdě. No, to je velká chyba, na tom se asi všichni zhodneme, nejenom my, ale je to téma, které už proběhlo v různých médiích, že to, že zůstal ten počet náhradníků stejný, jaký byl v minulé sezóně, je hrozná škoda a je to právě škoda pro ty mladé hráče. A přesně v tomhle zápase, říkal jsem, nikdo nemohl vědět, jak ten zápas bude vypadat, že bude po 30 minutách hotovo. Ale kdyby ti hráčů bylo na té lavičce 11, tak by mohli jít do hry ti mladší, jo? Některých zkušení hráči. A tak potom v uvozovkách, když to tak řekl, nezbylo nic jiného, než tam dát ty zkušenější, ale samozřejmě za to, že každý chce hrát. Ale jo, určitě by to rozvázalo trenéru v ruce ty větší možnosti na střídání. Tak jo, teď dáme takovou rychlou typovačku, jak se říká. Jaký bude Baník na konci podzimu? Kdo bude nejlepší střelec a kolik dá gólů? Marku, začni první ty. Tak bude čtvrtý. Nejlepším střelcem bude Almáši. A ta třetí otázka byla? Kolik dá gólů za podzim? 6. Tak výborně si trefil přesně to, co jsem chtěl říct já. Gratuluju. Takže já budu teda v tomhle trošku větší pesimista. Řekněme 5. místo, pořád dobrý, s minimální ztrátou na 4. Nejlepší střelec Buchta s 5 góly. Tak já nás dám na 3. místo, dám taky Almášiho a dám 9. Dobře, tohle byl můj dotaz, ale zároveň dotaz z Twitteru. Jestli se ještě vůbec do hry dostane Denis Granečný. Pro mě on je takový trošku poslední mohikán těch odchovanců, kteří se asi neúplně prosadili. Že nám odešli, že od Dan Holcera a Ondra Šašinka. Tak ten Denis Granečný, myslíte si, že tam je jenom prostě pro šíři kádru a pak už ho pustíme, nebo ještě dostane nějakou šanci? Marku, zkus znovu ty. Já jsem pořád první dneska. já si myslím, že ta situace není plně jednoduchá, protože nemám to potvrzené, ale nemyslím si, že na Denise přišla nějaká nabídka. A v momentě, kdy ho máš pod smlouvou, a já myslím, že ho máme pod smlouvou do konce letošní sezóny, mám za to, teď si nejsem jistý, buď do konce letošní, nebo té příští. A o toho hráče nemá nikdo zájem na přestup, tak jako buď tím můžeš smlouvu rozvázat, anebo ho nějakým způsobem v týmu nebo v klubu si ponechat. A tak si myslím, že jsme zvolili tu druhou variantu s tím, že nijak nám to neuškodí. Denis se nebude cítit, si myslím, nijak špatně, nebude dělat žádný rozruch, že nehraje. Ostatně je na to zvyklý. Ne, to bylo tvrdé. Myslím si, že ví, jaká je jeho role momentálně. A může jenom překvapit, a jestli bude pracovat v tom prostředí, které zná, tak
tak si myslím, že třeba z toho ještě něco být může, ale obávám se, že už to nebude pro Baník, ale pořád bych mu kariéru profesionálního fotbalisty samozřejmě moc a moc přál. Tak já jenom teďka jsem se rychlosti podělal na Transfermarkt a tam je smlouva do roku 2023 do června, takže ještě na 2 roky. A jako není to s ním úplně jednoduchý, v tuto chvíli prostě na tu pozici je tam Jirka Fleischmann, který má prostě relativně stabilně, může tam hrát i Defe, když to má samozřejmě přes nohu, takže graničně v tuto chvíli podle mě třetí varianta. A uvidíme, no, tak bude hrát v Bčku, pokud se tam bude prosazovat, tak třeba o něho ten zájem najednou bude, tím, že vlastně za poslední rok a půl prakticky neodehrál ani 10 zápasů, tak a vlastně nejvíce minut dostal asi na Euro 21, tak kdo by o něho mal mít zájem, no, prostě nějakou druhou polskou ligu nebo druhou slovenskou možná. A už taky není nejmladší, že jo, 23 let, takže trošku se obávám, že bude následovat tu cestu Ondry Šašinky a nakonec se s ním vlastně rozloučíme. Dobře, dobře. Na sociálních sítích se před startem podzimu dost řešilo, jestli jsme prodali dost permanentek na Baník. A skončilo to na čísle přes nějakých 4 000. Někdo si myslel, že to je málo, někdo si myslel, že to je dost. A druhá otázka s tím spojená je, že jestli nás obecně chodí na fotbal dost, jestli nás chodí dost na Baník. A Marku, ty se vyjádřil na Twitteru, že ti ta návštěva nepřišla dostatečná proti Zlínu, že tam těch lidí bylo málo. Tak zodpovězte mi ten dotaz, jestli si myslíte, že těch prodaných permanentek je dost a jestli nás na Baník chodí dost a jak by nás mohlo chodit ještě víc. A tentokrát dám první slovo Ondrovi. Díky za to. Já jsem se jenom v rychlosti díval na návštěvnost za poslední 3 roky, které vlastně ještě nebyly ovlivněny covidem, tak 17-18 to bylo v průměru 7 900, pak to bylo 10 000 a vlastně ta poslední sezona před covidem byla téměř 9 000. Je to většinou třetí největší číslo v lize, jo, to znamená je Sparta Slávie, pak jsme my naroveň, řekněme, z Plzní. Nemyslím si, že ta návštěvnost je špatná, samozřejmě mohla by být lepší, a vždycky je to driver 2 věcí, výsledků a výkonu. A v tuhle chvíli ta třetí věc je teda ty omezení, které bohužel do toho vstupují pořád a spousta lidí s nimi má problém, jo, buď se nechtějí nechat očkovat, nebo prostě nechtějí se nechat vytřít z nosu, prostě berou to jako komplikaci. A možná to bylo hodně vidět právě v tom kotli, že v tom kotli opravdu byla půlka lidí na zápase s Línem, protože oni zrovna jsou ti, kteří chtějí fotbal bez omezení, což já naprosto chápu. Samozřejmě, 4 000, za mě je to přijatelné číslo, věřím, že se to ještě vyšplhá přes tu pětku, přes 5 000 a to už budu asi považovat za úspěch a samozřejmě budu doufat, že s každým dalším dobrým výkonem Baníku se ta návštěvnost bude zvyšovat a samozřejmě, když budou atraktivní zápasy, tak bude vyprodáno nebo téměř vyprodáno, už ta možnost tady je, když samozřejmě už se jedná jenom o očkovaný lidi, diskriminace, ale co se dá dělat. A uvidíme, no. Věřím, že na těch, když ty omezení pominou, že se zase na těch 9 000 můžeme bez problému dostat. No, zkusím se vyhnout všem různým covidovým a očkovacím tématům. Zkusím zůstat co nejvíc u fotbalu, protože on je to většinou tenký let. Pro mě jsou ty 4 600 lidí, kteří byli na zápase se Zlínem, ukrutně málo. Protože to je přece, to, pokud si dobře pamatuju, tak to jsou přibližné návštěvy, které byly na domácí zápasy na Bazalech v dobách, kdy jsme hráli o sestup, nebo spíš o záchranu. A ta situace je úplně někde jinde. Jo. Navíc se jednalo o první zápas sezony po několika měsících. Myslím si, že je spousta lidí, kteří dokonce nebyli na fotbale od vlastně, jdeme tomu, od prvního covidu, čili rok a půl. A přijde mi to zvláštní. Bavili jsme se o tom omezení v tom testu, ale tak v podstatě v tom životě je skoro všechno nějaké omezení. Pro mě osobně mnohem větším omezením jet přes půl republiky a ztratit, no, tak jako,
dejme tomu, investovat tomu celý den, než ztratit 30 minut vytěrem z nosu, který mám zadarmo na vistě. To je jako jenom můj osobní pohled na to. A jsem si vědom toho, že svoji výjezdovou statistiku musím zlepšit. Mám to v letošním roce jednoznačně v plánu. Pamatuju si, že snad 2 nebo 3 sezony zpátky se upomínalo nebo prezentovalo, že bylo vydáno 6500 permanentek. A pak je to samozřejmě, jestli vydané znamená to samé, co prodané, nebo je to včetně těch pro partnery a tak dále, takže s tím se dá celkem čarovat s tímhle číslem. Ale i tak je tam pořád deficit poměrně značný. A já po té obrovské dlouhé době, co jsem na fotbal nechodil, tak jsem hladový. Úplně stejně, jako byla tady žízeň po fotbale, nebo po první lize, po tom navratu. A to chodili velmi vysoké návštěvy, to všichni byli natěšení. Znovu přivítat Spartu, Slavii, Opavu o rok později vlastně. To fungovalo a myslím, že Ondro říkal, že ta průměrná byla na 10 000 skoro. No, tak teďka jsme taky nebyli sezonu a půl na fotbale v podstatě. Ale najednou chodí jenom 4,5 tisíce. Přijde mi to jako obrovská škoda, mrzí mě to, protože atmosféra byla to, proč jsem si Baník zamiloval hnedka na prvním zápase, na kterém jsem byl, a drží mě to do dneška. A mrzí mě to, že to bohužel nemůžu zažívat v takové míře, v jaké bych si přál a v jaké si to zaslouží samozřejmě i hráči. Já vím, že to je tenký lev, to máš samozřejmě pravdu, ale ta návštěvnost i jiných akcí, ať se bavíme o koupalištích nebo kulturních akcích nebo restaurací, tak všechno je zhruba třeba na polovině. Jo, prostě ty omezení lidi jako zabrání mít tam, jo, prostě. A taky si zvykli prostě na trošku jinou zábavu, řekněme. Tak já věřím, že se to vrátí, ale kdyby to byl dvojnásobek, těch 4-6, takže jsme opravdu přes těch 9, tak by to bylo asi v pohodě. Je to pravda, já jsem se taky naučil pít doma a přestal jsem pít v hospodách, takže našel jsem si jinou zábavu. Více nás bylo takových. No z mého pohledu já jsem nikdy moc nechápal, čím se ta návštěvnost řídí, protože ona bývá taková strašně nahodilá, mi někdy přijde, že máte, já nevím, postupujeme z druhé ligy se Znojmem a lidi to chtějí oslavit, tak vyprodáte stadion. Nebo já nevím, nějaký poslední zápas s Brnem, kde se jak jsme se tam tenkrát zachraňovali v té jedné sezóně a taky to bylo jako skoro plno. Ale pak jsou jiné zápasy, kdy prostě o to není zájem a přijde klidně 5 000 lidí. Takže nikdy jsem v tom jako nedokázal úplně najít nějaký klíč k tomu, jak ty lidi na ten stadion přivést trvalej. Ale vidím v tom jednu takovou jakože složitější záležitost, a to je jakože obecná nedůvěra k fotbalu ze strany jako české veřejnosti. Protože s tou návštěvností se potýká vlastně celá republika. My si často děláme stranu, já nevím, z Dukly, z Jablonce, ale pak máte, já nevím, Spartu a Slavii, kteří mají jenom 20 000 stadion, což já nevím, které jiné týmy v hlavním městě mají tak malé stadiony v Evropě. A ani tam prostě, jako oni to ani nezaplní, že těch 20 000, a to si prostě v Praze. A přijde mi, že prostě obecně v Česku by mohlo chodit jako na fotbal víc lidí. A my se prostě jenom vezeme tady s tím trendem. To je samozřejmě jeden z faktorů, není to jako dejme tomu hlavní příčina, ale je to jeden z těch přispívajících faktorů toho, proč když vezmeme nějaký náhodný zápas, tak tam najednou máme třeba 6 000 lidí místo, aby jich bylo, nevím, 12. Sionzo, nedávno vykopili jedno zajímavé téma na Twitteru, co se týká nového baňkovského stadionu, tak možná až bude nový baňkovský stadion čistě fotbalový, tak ta návštěvnost zase půjde nahoru. Jestli se toho někdy dočkáme. Jo, určitě to by bylo lákadlo. Taky jsem tam měl nějaké články o PR a to by taky bylo skvělé PR, že? Kdyby se najednou mohl říct, podívejte se, máme jako nádherný nový domácí stadion, je na Slezské, tak to prostě to jsou takové jako magnety, které strašně snadno zapůsobí. K těm faktorům, které ovlivňují tu návštěvnost na jednotlivý zápas, Honzo, jak jsi říkal, tak můj nejoblíbenější faktor v tomto je počasí, protože když je pěkně,
Tak slyším od lidí, to nebude moc lidí, lidi jezdí na chaty a na výlety a toto. A když je hnusně, ne, lidi nepřijdou, je hnusně přece. Tak jako, jak to je, tak kdy lidi chodí, jaké je to ideální počasí na fotbal? Když tak nám to napište do komentářů, kdy nejradši chodíte na fotbal a kdy vás jako zase počasí odradí. Uděláme, to normálně, fakt... bude anketa na Twitteru. To jo, bude anketa. Uděláme, bude jako, že nejoblíbenější počasí, při kterém chodíte na fotbal. Ano. Odstupňujeme tam teploty pěkně, jo, vítr, srážky, všechno, oblačnost, všechno bude. 23 polojasno. Tak jo, a ještě, protože už se blížíme ke konci a chtěli jsme udělat trošičku reklamu spolku Baník Baníku a už máme echo, že máme pozvat někoho významnějšího ze spolku a samozřejmě budeme se o to, jsme tomu přístupni samozřejmě, ale i tak, Ondro, prosím vás, prosím tě, ty jsi jako jediný z nás člen. My s Markem už to tak 3 roky zvažujeme. Já to nezvažuji, já jsem rozhodnutý, jenom k tomu nedošlo já ještě. Já taky, já nevím, co nám brání, to je nějaká prostě záhadná lenost. Ale no, já jsem si přál to nejednou k Vánocům, nikdo mi to jako z rodiny nedal. Přál jsem si to i k narozeninám, ty mám zítra, očekávám, že to zase neklapne. No tak uvidíme, no. Ale tak už bych se k tomu mohl odhodlat sám, no. Tak si budeš muset ten dár zítra dát sám, no. Ale Ondro, řekni nám třeba, jestli se účastníš nějakých těch jejich aktivit, nebo ne, jak to vidíš? Já jsem člen spolku Baník Baníku, ale poměrně krátkou dobu, teprve pár měsíců, ale aktivity sleduju vlastně od jeho založení. No, to znamená, spolek se založil v roce 2012, kdy reálně hrozilo, že by Baník mohl prostě kvůli dluhům zaniknout nebo hrát prostě nějakou výrazně nižší soutěž. Takže sedlo si pár významných osobností, bývalých hráčů Baníku, Jarek Nohavica, Václav Daněk, spousta dalších, Milan Baroš, a dohodli se na tom, že udělají spolek, který bude vlastně bránit tomu, aby se něco podobného stalo. A v případě krize největší, že by prostě i majetkově vstoupili do toho Baníku a zachránili ho. To se nestalo, ale bohužel tady tohle to bylo éra mezi Peterou a Šafarčíkem, jo, a bohužel víme, že ani to období toho Šafarčíka nebylo žádné terno, takže pán Bůh zaplat za to, že máme na Brabce, který už 5 let se usilovně snaží vytáhnout Baník zase na výsluní, s tím, že začínal prostě s 2 hráčima v kádru, který padal do 2. ligy, takže žádná mládež nebyla, žádný tréninkové podmínky, takže za těch 5 let udělal obrovský kus práce. Věřím, že to půjde takhle dále. A co se týká náplně spolku, tak ta se trošku jako změnila. Pořád je tam ta podpora mládeže, velice důležitá věc. To znamená, spolek každý rok přispívá částkou 50 tisíc na výjezd u 15 do zahraničí, aby měli šanci konfrontovat se s kvalitními zahraničními kluby, ať už se jedná o Bundesligu nebo jinou soutěž. Dále je tam vlastně vzpomínky na historii. Jo, vlastně vzpomínalo se výročí prvního titulu v roce 1976, což je rok mého narození, super. A vlastně byly ty výroční dresy a malé děti chodili v doprovodu vlastně dospělých hráčů, takže bylo to financování těch dresů. Další oblast, která je důležitá, je vlastně sdružování fanoušků. Jo, fanoušci mají teďka možnost účastnit se vlastně schůzky s vedením, která proběhla před prvním kolem v restauraci Parlament v Muklinově. Bylo to opravdu jenom pro členy spolku poprvé, a co mám informace o těch lidí, co tam byli, takže to bylo mnohem komornější a bylo to mnohem lepší, než kdyby to bylo prostě pro tu celou škálu, kdy potom každý z toho bude tahat nějaké informace do blogu, které se prostě různým způsobem desinterpretují a jsou vyloženy jinak, takže takhle to prostě bylo opravdu v té komorní atmosféře velice příjemný. Ty důležité informace se členové dozvěděli, já doufám, že se tam taky jednou dostanu, i když to mám z Prahy poměrně daleko. A co se týká sdružování fanoušků, tak ještě tam byla vlastně, každý rok se chodí na Baníkov v Roháčích, dělají se fanouškovské kvízy a další důležitý faktor je dobročinnost. No, že poslední akce, kterou jsem takhle zaznamenal, má takový úderný název Jebat tornádo, kdy se pomáhalo jak finančně obcím postiženým tornádem, tak vlastně i 20 chacharů a chacharek byla pomáhat odklízet trosky v těch zasežených obcích přes ten prodloužený víkend. Super. A jak se můžeme stát členy? Velice jednoduše. Buď můžeš zajít do Chacharware,
do obchodu a tam si podepíšeš přihlášku, zaplatíš členský příspěvek 1000 korun, asi tam, anebo přes e-mail napsat na registrace baník baníku a samozřejmě zase je to spojeno s tím poplatkem a potom na základě zasedání výboru bylo to otázka jedno nebo dvou měsíců, kdy jsem byl vlastně přijatý jako člen číslo 425, ale neznamená to, že baník 425 členů má jich jenom 247, protože vlastně tam jsou ti hororární členové, kteří jsou do 20, opravdu ty osobnosti, a pak od 200 začínají vlastně ti řadoví členové, takže je pravda, že to číslo není moc velké, na to, že spolek bude mít příští rok výročí 10 let, tak 247 fanoušků není moc. Máte šanci být třeba 250, krásný, krásný kulatý číslo. A já doufám, že těch lidí bude přibývat, protože ty aktivity jsou hodně zajímavé a ještě bych možná zmínil, co se chystá. Dostal jsem informace od Petra, tak děkuju za ně. Chystá se videoklip k písni Legendy baníku, která bude představena vlastně 8. září, kdy bude tisková konference ke 100 letům, nebo respektive představení těch aktivit, které se výročí týkají. A zároveň vlastně jeden z členů spolku, myslím, že se jmenuje Přestívku má kaktus určitě, teďka nevím přesně jméno, jestli to je Josef Popek nebo Karel Popek, nejsem si jistý, omlouvám se. Přispíval Roman to byl, ne? Roman Popek, dobře, díky. Tak přispíval jako spoluautor do knížky My jsme baník, která taky bude mít teďka vlastně premiéru. Super, tak díky za informace. Doufám, že to navnadilo i další lidi, aby si podali přihlášku. Ale první tam naklušeme my s Markem. Jak přijedeš zpátky do Česka, tak bychom si do Chacharoveru mohli zajít. Já si stejně potřebuji koupit další šálu. Další šálu, nálepky si potřebuji koupit, takže to bychom mohli nějakým způsobem zrežírovat. To je pěkný závazek. A tímto už to pomalu ukončíme, tak já poděkuju Markovi i Ondrovi, díky hoši. Taky díky za pozvání. Díky moc. Uvidíme se u příštího dílu, jenom lehce všechny navnadím, protože by se k nám měl připojit jeden významný český sportovní fotbalový novinář. No, uvidíme, jestli dodrží své slovo. A ještě zopakuju věc, kterou psal Homor ve svém blogu, a to prosím vás, kupujte permanentky, a i když pravděpodobně vy, co posloucháte, tak je asi všichni máte, tak zkuste přitáhnout známé kamarády na stadion. Ta kapacita je teď, pokud se nepletu, už plná, takže nás tam může být opravdu jako 15 tisíc. Takže zkuste přesvědčit lidi ve svém okolí, kteří možná váhají, že by šli, nebo jestli by koupili permanentku, lístek, vemte je sebou. Ať je nás tam co nejvíc. A uslyšíme se za 3 nebo 4 týdny. Tak jo, čau. Ahoj. Mějte se, ahoj.